Opravy komunikace 2 lomeno 210 odlomu Vítkov směrem k podstrání budou pokračovat. Další etapy, které navážou na opravy z let 2022, začnou na jaře. Z původních 48 milionů se po ušetření na jiných akcích navýšil objem zakázky o 60 milionů korun s tím, že se udělá delší úsek komunikace, která kopíruje v části tok Lobeského potoka. Tato silnice byla zařazena do plánu až dodatečně na základě toho, že jsme ušetřili na jiných projektech. Přičemž rozpočtované náklady byly 108 milionů korun a z toho dotace z Evropské unie měla být 92 milionů korun. A i díky výběrovému řízení, do kterého se přihlásilo 9 firm, tak jsme ušetřili v rámci této soutěže, takže vítězná firma nabídla cenu, která je ještě o 20 milionů nižší, než byly předpokládané náklady. Takže je pravděpodobné, že tyto peníze budou použity na rekonstrukci další části komunikací, které v Karlovarském kraji máme. Práce naváží na již hotové úseky. Čekalo se také na vypořádání majetkových vztahů. Silnice, která mimo jiné spojuje Karlovarský kraj s Plzeňským, vede od Sokolova přes Prameny, Mnichov a Teplou.